Tak zdravím vás u Let's Play na hru Prototype, bla bla bla. Dělám si srandu. Mikrofonu Maser.cz, všechny vás tu vítám. Tamhle máme myšlenky. Nech mě bejt. To půjde. Ne. Vidíte, takhle se to dá taky. Doufám, že do toho moc nefuním nebo něco. Ty se ženský. Tak jo. Infected. Bla bla bla, terminál 12, kolik? Offensive 16. Jdeme na další pokračování tamhle. No, spíš je to gameplay teda, no. Je tam taková volná mise. Ale on je tady. Ještě než půjdu, tak si tady zkusíme, co to tady je. Mohli byste ho sundat. Já ho zkusím normálně tam prosím dát. A mám ho. Ransomem, myslím se jmenuje. Light upgrade. A jsme silnější. Ráda. Ono se to vyplatí sbírat takto. Najít je. Teď už bychom mohli teda myšovat. Tento let's play bude asi kratší. Nevím. Ještě se rozhoduju. A je rozhoduju, jestli vůbec. Chystám další nějaký hry. Tady je další. A ten je vevnitř. Když se tam leze. Pojď. Všichni mě viděj. Tak bouchnem do jednoho. No a on bouchne do toho nesprávně. Super. No nic. Já nic? Já to nebyl. Žerte se. To se povedlo. Ale co pak to tady máme? Než půjdem na myši, tak půjdem sem. Looks like Blackwatch and Gentech have been down here. Wonder what they're up to this time. No, jo. Genetika. Zkusím je to udělat, to je jako styl akce. Je nějaký nový? Black Witch? No tak jako styl akce asi ne. On mi ho zabil. Ty vole, sráči. Jo, ale jak jsem je ovládal. Nemám.
vůbec nic nevidím. Tady jsem jeden naopak. Koukám, že dostávám nějak si na prdel. Je to možné? Tohle je dobrý, to se mi fakt líbí. Ale tady je jeden. Spider-Man! To jsou ty sračky. Wow, to bolí. Tak. No, do držky. Asi DNA, ale než to je ten mě. Tak vyskoč. A vyskoč, to znáte. Hop. Jo, tohle se dělá hodně dobře. Akorát musím dávat pozor. No tak. Ty hajzle jeden. Jo, mám ho, konečně. Jenej, ale vás tu je. To by to už nešlo. Vič. Vič. Takže... Vičko, Xko, tak. Nějaký lagy? Stalo poprvé toto. Jau? Tak pojď sem. Já. No jich tady nějak najednou je, ty vole. Sere ten nejlepší. Kill me. Ještě jednou ho. Můžete mě kritizovat, proč dělám to, protože... Dostaneš na prdel. A už nemám hlavu. Airset complete. Ráda. Hm.
Jak to všichni hlídají. Co? Budeš utíkat? Ale mese. Jet? Létat na raketě. 25%, jo, jasný, dobrý. Střelený jako by z kanónu. Air dash, faster travel. Já to spíš tohleto. Oh, to se povedlo. Na vás prdím prostě. Už mě začínají štvát. Já tě chci. Vedle už. Wow, to bolí. Ne. Ne. Oni mi ho zabijou, no tak. Auto bolí. To je jich tady nějak moc teď. Pár strike, konec. A nekecej. Wow. Máš to. Jo, oni nenechají fakt. Jebu na vás. Běží. Nestíhám. Udělky vypadněte. Tak jo. A teď už se vážně můžeme vrhnout na myš. Na myš. Asi. Díky. Bazar. Na budovu. Ale kůže.